القطاع السريع القادم من مراكش والمتوجه إلى عين سبع المحمدية رباط الدال رباط مدينة سلام القنيطرة سيدي سليمان سيدي القاسم مدينة وشتى يدخل المحطة بعد الغد الرصيف رقم واحد الدرجة الأولى موجودة في مقدمة القطار من أجل سلامتكم المرجو الابتعاد عن جانب الرصيف من فضلكم. Jako šepky chutná. Musím vybrat ten správný metal. Začnu tím prvním. Beru si. Včelíčka. Dobrý, jako chutná. Dobrý. No, jako met to. Má to jak met. Takže říkaj, že tady něco chutná jako Nutella. Já testuju Nutellu. Co chutná jako ta Nutella, jak jsi říkal. Tohle je prý ten nejlepší med. Kolik zvaříš tam? No co si musíme popiť, co tady si děláme? No a vůbec, protože já ležíš, že bych to nahmlal, že bude krásný. Je to ono, ne? To je tak ty ulice? No. To musí být zdravý jak svíně. Dělá to špatně. To se používá na masáži. Ale když jsou na klinice, tak se nesmlouvá. Smlouvá. Moins en moins de corruption. Bienvenue au Maroc. Y'a les chnohers et les djinns. Tout le monde respecte, personne ne se terrifie. Bienvenue au Maroc. Y'a les petits taxis et y'a les grands. Pour pas te faire terna, faut pas parler, c'est franc. Bienvenue au Maroc. Y'a les jublis, les sahraouis. Ben oui, t'inquiète, photo, j'oublie pas les gazaouis. Bienvenue au Maroc. Et la capitale, c'est Rabat. Y'a Slark, Netra, tu devrais passer par là-bas. Bienvenue au Maroc. Y'a les bislards et les Meknia. Un petit conseil, ne jamais traîner ta venue. Bienvenue au Maroc. Et y'a des bêtes de gamos. Et si t'as mal au ventre, c'est que t'as trop mangé de colonne. Bienvenue au Maroc. J'suis le plus mec Nessie. Et t'as pas toute ma vie à tous les mecs nés ici. Na druhou stranu. To je dobrý ústrál, kamaráme. Píča, to je štímpe. Píča, to je strašný trenky. Kondi šukrané pasahá. Zapíra toutes les chaînes, même au fin fond du Sahara. Y'a des hackers qui devraient l'œuf. Tu fais des vraies affaires, profites-en et l'œil chaîne. Bienvenue au Maroc. Ici y'a pas de fusil, juste la rage du Santa. C'est pire qu'un coup de usine. Bienvenue au Maroc. Y'a les séries comme Guadeloupe. Et si tu connais pas Proto, j'crois que t'as loupé. Bienvenue au Maroc. Y'a les SS qui sont posés. Ça fout qu'à vous convier tout ce qui s'est vraiment passé. Bienvenue au Maroc. Co? To není nějak zlý. Když jsi žil hala tu tlany, zved na upotu, tam pak on fumy poflany.
tady se drží za tu jednu větev. Tak by se ho spíželo brakovní. Tohle je krásně, jako byš ke břehu. Víš, tak to dělá i teď, ale je hodně vody a prej tam jakoby ta písková dýna, co je vlastně na dně, tak je nějaká pohnutá, že tam prostě už moc nefunguje, že čeká nějakou velkou bouři, která to zase posune zase trochu zpátky a se na sebe víc můžu lámat. Jak se tam vlastně venku, co ještě jedí. Tamhle je ten outside a tady je inside, když má. Takže to je jako... Bienvenue au Maroc. Ici c'est le halal toute l'année. Je vais être là au poteau. T'as pas besoin de fumer pour flâner.